My Little Pony G1 a reference. Teď nemám moc na mysli, jak si například film vypůjčuje některé věci z jiných filmů, například zde z Herkula, a nebo dělá narážky na jiné filmy, či že si půjčilo některé postavy z G1, například, že Granny Smith navštívila svou tetu, ale chtěl bych poukázat na jiné filmy a seriály, které tak říkajíc buď vzdávali hold, a nebo parodovali původní seriál MLP. Mimo referencí, které jsem zmínil v samotných epizodách, existuje totiž dost odkazů i v jiných seriálech a filmech. Možná to pro mnohé bude šokující, že i původní seriál My Little Pony byl dost populární na to, aby se tam dostal. Všimli jste si toho tetování na rameni? Doufám, že jo. Takže dokonce ani hrané filmy se nevyhýbaly MLP. I love unicorns. What, Dad? Girls are crazy about unicorns. I když těch animovaných bylo také dost, ku příkladu věděli jste, že Milhouse ze Simpsonů nosí spodňáry z poníky? Staré MLP se dokonce dostalo i do novějších filmů, ku příkladu ve filmu Robinsonovi nosí hlavní záporák ještě jako dítě desky z poníky a jako starší se dával v restauraci zaměřené na poníky první generace. Poznáváte Firefly? Další dobré příklady jsou například v těchto seriálech. Což je Foster's Home for Imaginary Friends, na kterém spolupracovala i Lauren Faust. Mimochodem, mezi další tvorbu od Lauren patří i u nás vysílané Kočky netančí a nebo Cesta na Kamelot, který vyniká hlavně s siamskými darčími dvojčaty a slepým hlavním hrdinou, ale to jsem dost odbočil. Dále tu máme referenci v Arturovi, která je teda úplně jasná. You'll be greeted and entertained by 3 or more adorable ponies. It's like a dream come true. We're going on vacation. We get to vote on where to go. Pak tu máme Dexterovu laboratoř. Hlavně teda se jedná o díl Dee Tale. Když vynecháme jednu hodně brutální animaci, což je tohle, jsem musel ustřihnout, tak Robot Chicken parodoval MLP minimálně zde. A zde pokud vás zajímá víc, mrkněte si na wiki do dolní sekce My Little Pony, kde jsou všechny reference hezky vypsané. Dost možná, že se v roce 2006 inspirovala autorka tímto seriálem, když vymýšlela knihu My Secret Unicorn. Mimochodem, hlavní hrdinkou je Lauren Foster a její kamarádka jednorožec Twilight.
Nevím, co autorka brala, ale chci to taky. Kdo ví, jestli kdy uvidíme pořádné reference na konkrétní G1 poníky ve film. Práva na ně výjima Applejack totiž vlastní, nebo vlastnil Marvel, de facto vlastně Disney. K čemu? To je milé záhada. V seriálu film už objevil Snails. Jeho předobrazem je Baby Squirmy. Každopádně v roce 2014 se do obchodu dostala jedna zvláštní figurka s knížkou a to je G1 Firefly. Vypadá to, že se Hasbru přeci jen povedlo získat nějaká ta práva zpět, vis Tyrek. Uvidíme ji ve film. Pokud jde o naši zemičku, Hanna Zagorová vytvořila v roce 1994 písničku Malý pony, ovšem nejedná se o znělku ze seriálu. Dále můžete vidět například G3 Pinkie Pie i ve filmu Transformers, ale vzhledem k tomu, že obě značky vlastní Hasbro, tak jde o celkem logický krok. Zřejmě to bude už asi tradice. Nejdelší parodie na poníky je asi ta následující. Javier, temo que ya no me queda mucho tiempo. Mañana me enviarán a la fábrica de pegamento. Mi cabello, huesos. Es una orden. Asi tomu nebudete rozumět, ale myslím si, že tam jde o to, že Kostra chce vidět, jak to s poníky dopadne a ta holka mu říká, že to je poslední díl, který v seriálu, který nestihl dokončit. Je ale fakt, že jí změná Dexterova laboratoř. Je poníky prošpikovaná skrz na skrz. A zase Pony Puff Puff. And for my tough little man, Boston. na závěr, ne, ještě jsem zapomněl nic jedno. A co třeba nejnovější Equestria Girls Rainbow Power? Nebere si třeba inspiraci? Takže nakonec přeci jen zavítáme do film, ale spíš do jeho komiksů. Nejprve tu máme reference na sourozence Williamsovi a zvlášť i na Megan. Pak tu je reference na kapela Nightshade a dokonce i málo známou Minty z první generace. Ale to není vše. V komiksech najdeme například Baby Glory a Baby Firefly, která sedí hned vedle. Či dokonce už i dospělou Firefly a nejenom jí. Zde vidíme například Gusty. Něco jako Sea Ponies, Baby Surprise a opět Mundencernku. Pak tu máme ještě seriál, takže G1 Poník. Nechtleicht je, nebo on ten německý, jo, takže Nechtlicht možná, nápadně připomíná otce G4 Twilight. Ale to může být podobnost čistě náhodná, stejně tak toto není určitě medley. U Twist se zase shoduje jen jméno, hříva a oči. Ale co takový DJ Pony? Barevné schéma Fieryho se vrátilo v podobě draka Garbleho. A samozřejmě Fluttershy v epizodě Ticketmaster si brouká úvodní melodii MLP. Sparkle Ponies mohli inspirovat Crystal Ponies,
Dokonce i AJ pokrytá třpitkami v Apple Family Reunion je jim podobná. A sice nepravděpodobná, ale zajímavá je podobnost Main 6 nejen z Core 7, které přijde ve třetí generaci, ale z Original 6, což je šestice G1 poníku, která existovala první rok MLP. A zase nakonec takovou menší zajímavost. Film má tabitu dabující snad třetinu poníků. G1 má také takovou svou univerzální daberku a musím říct, že je opravdu dobrá. Fizzy, Lickety Split a Hard Rock, to je asi takový rozdíl jako Robotník, Medvídek Pooh a Don Carnage alias Jim Cummings.